Zdraví vás Maldru dalšího dílu The Sinking City. Pokračujeme v Oakmonských dopisech, alias druhé půlce, zbývá nám myslím 5 baráků, 1, 2, 3, 4, 5 a máme to komplet. Tudíž, náš cíl teď bude tady ten vpravo, jelikož je blízko fast travelu. O, co jsem to tady dal, to jsem nechtěl. Oakmonské dopisy jsou zajímavé. Sice potřebujete zebrat jenom dopis, ale je to tam okořeněný tím, že jsou tam potvory. A většinou těžký potvory. Pokaždý, nebo téměř pokaždý se tam nachází jedna ta hnusota, hleme se háčko. Jedna ta hnusota, ta obří, opravdu velká potvora. Jo, vydá, našli jsme to rovnou na první dobrou. Která je trošku těžká na to, aby jsme ji sejmuli. A už tady zase řve. Aha, tady je fajn, takže granátek. Který bouchl vedle, no ty. To je nějak rychlá. Yes, tak tohle byl zásah. A puška to vyřešila, pak tady máme žaludek. A je to. Třikrát lopatu. Vyřešeno. Fuj, už jsem se lekl, že se zvedá z říše mrtvých a bude mě chtít znova napadnout. Což by bylo nemilé. Tak, dva náboje. Tohle nic. Tohle taky nic. Hezky, jeden granát zdarma. To je fajn. A lékárna se tady určitě někde válela. Nebo ji zebereme tady v téhle velký, no to říkám, tady se válí. Nebo ji zebereme v nějaký ty velký bedně. Něco proti haluškám, hezký. Ještě bych mohl do suterénu nabrat tam nějaký matroš. A počkat. Počkej, co to tady je, kde to je? Tajná místnost, ale... No já už jsem si... sakru myslel, že je konec. Výborně, ale tenhle žaludek jsme sejmuli úplně brutálně dobře. No do pytle, další velkej, to snad ne. Co si ze mě děláš? Kolik vás tady ještě bude hnusáků? A ještě tam byl nahoře jeden. Jo, to oni si jenom rozkládají, jak to tady teď čvachtalo. Tak. Dobře, máme všechno, granáty všechny. Dobrá, v pořádku. Možná tam do sebe kopnu lékárnu, kterou si následně vemu tady z kulečníku? Ne, to byla antipsychotika. No, prostě proti haluškám. Ale proč je tady ta tajná místnost? Nějaká laboratoř? No nekecej. K sakru, to jsou mi věci. No vidíte, já jsem si myslel, že ten dopis je tady na zemi a on tady není. Tak teď nechápu, co to tady jako má znamenat. Žádný dopis? OK. V tom případě jdeme někam nahoru. Vyberu kufr. Více neunesu. Tak, kde pak seš dopise? Já tě najdu, to mi věř. Ale stejně tak potvory najdou mě.
Spawnuli se už na dvou místech, ale taky koukám, jsou tady tři velký kufry, což je masakr. Máme ho. AP. To je výjimečné, neuvěřitelné, fascinující, měl jsem pravdu. Já to tvrdil, že nejsme sami, že ke mně promluvá oceán. A teď, když do města proudí voda, je oceán přináší sebou. Všichni ti namyšlenci, co se mi za zády vysmívali, se nyní těch zázraků bojí. Při pohledu na ta ohromná stvoření utíkají se čmohou a křičí. Nechápu, že se jim naskytla výjimečná příležitost je obdivovat, kochat se jich nesmírnou nádherou. Musím se k těm bytostem dostat blíž. Blíž. Ještě blíž. Ať konečně poznají mé nadání. Jedna z nich by dokonce mohla nést mé jméno. Budou mě uznávat na všech univerzitách. Teď už mě nemohou přehlížet. Přestanou mě považovat za šílence. Ach to štěstí. Ta radost. Jen pojďte, přistupte blíž. Netrpělivě na vás čekám. A dobře se o vás postarám. Ale. Další krmič? A nebo ho zežrali oni sami a přeměnil se v další stvůru, která tady je prostě, no. Je to jedno, nebudem to řešit. Barák máme hotovej. Odstraníme značku a budeme třeba semka. Blízko blázince. Proběhneme dvoreček, to bude asi úplně nejrychlejší cesta. Jak se dostat k telefonní budce? Jo, počkat. Vzít to sem a doběhnout, nebo sem a doběhnout a přeplavat? Abych řekl, že sem, že ten barák bude blízko vody, ale nebude přímo ve vodě. Takže doprava, doleva. To je aut takovejch koní k cválání a prostě nemůžem, no. To snad ne. No jo, aha, dobrý, nejsou tady potvory. Už jsem se lek. Ovšem, není tady ani barák. Jaký je popis? Východní část čtvrti Coverside, roh ulice Street, Elmo Lane a Kingsport. Aha, takže to přece jenom asi bude někde tady hore. Proč nemůžu dál? Něco je zlé. Něco je hodně zlé. Támhle je molo. To bude asi na tom molu. Tak, výborně. Teď to střel tady doprava. Nějaká značka? Bude, nebude? No, řekněme, že jsme dobře. Jsme dobře. Tady je jenom kufr. Já bych rád dopis. Give me dopis. Suterén je zaplavený, to je dobře. Tak co na mě tady bafne? Aha. Výborně. Tak potřebuji, aby ta příčetnost vylezla úplně nahoru, protože když tam vlezu a něco tady na mě hupsne, tak bych hnedka nezešílel. FM. Nevím, kam se poděla maminka s tatínkem, už je to dávno, co mi maminka dala pusu na čelíško. Do ruky medvívka a odešla pryč. Jsem tu sám a medvívkovi i mně už je zima. A tak je tady mokro. Jestli máš deku, dal bys mi ji? Jestli jsi hodný člověk a najdeš tento vzkaz, tak bydlím v hnědém domě s květinami, co jsou teď mokré a smutné. Jmenuji se Timmy. A když mi pomůžeš, budeme kamarádi. Jen už prosím žádné obludy, jsem od nich celý červený a lepím. Wow. What? Že by se z něj stal tenhle kůň? To snad ne. Každopádně...
jedný už domě s květinama, tady je hodně květin, vláčky, no, to je jedno, nebudu to řešit, padáme odtud, dokud můžem. Značku odstraníme, vemem to loďkou sem a jdeme na další barák. Za předpokladu, že to tady propluju, ale koukám, je to trošku šílený na to kličkování, ale dá se. Ale dá se. A to je důležitý. Telefonní bouda na dosah, haleluja. Takže, jak to tady budeme teď míti? To už mám, aha, tři mám. Chtěl jsem říct, že mám jenom dvě, ale není to tak. Vezmeme to k policejní stanici a na sever. Si myslím, že to bude značka ideál. Jestli to mám vzít po kolejích, ale jo, vemem to po kolejích. Vypadá to jako schudnější cesta. No dobrá. Značka Monster. To samo o sobě se mně vůbec nelíbí. Popelnice, kterou můžu lootnout na hadry. Dávaj. Já nevím, zkusím jít sem konc. Teda za předpokladu, že se tady nějakým způsobem nešprajcnu a... Jo, vida, máme tady háčko. A i symbol dopisu, skvělý. A je to tady. Ještě něco? Jo, ještě tahle potvora. Tak pojď. Sakru, flusač. Vedle. Za to já se trefil. A ještě něco slyším. Teď nevím, jestli to žaludek, nebo... Venku to není. No, jdeme prostě hledat dopis. Jdeme hledat dopis a těch pazvuků si všímat nebudu. Zatím. Craftneme tohle, jinak všechno ostatní je v pohodě, včetně lékárny. Tak nevím, jestli se někde bugnul nebo je nade mnou. Těžko říct. Vrčíš hezky. O tom žádná. Ale... Nikde tě nevidím a nikde nevidím ani ten dopis. Že by byl až v třetím patře? Je to dost možné. Aha. Žaludek. Když já mu netrefím tu prdel, to je to. Dvě náboje z pušky a žaludek je dole. A hele, ještě se tam něco hýbe. Jak to, že jdu tak pomalu? Myslím se, že ta paralýza na... se mě nějak bugnul. Aha, ty seš mě ale hnusota.
Dobrý, už jsem odbagnutej. Tady máme nějakýho týpka, lítají nad ní mušky. O, tady je nějaká frajerka, taky asi tuhá. Tak co pak je tady za příběh? BG. Tento recept mám od své babičky. Když byla Lily malá, používala jsem ho docela často. Stačilo pár kapek do mlíčka a spala sladce celou noc. S manželem jsme konečně měli trochu času i sami pro sebe. Od těch dob uběhlo moře času a babiččin uspávací elixír jsem léta nepotřebovala. Teď se ale všechno změnilo. Byl před dvěma dny, zabydněl všechna okna, neb už jsme měli dost pohledu na hromady mrtvol v ulicích. Jsme tady zamčení a došlo nám jídlo. Vůbec nejhorší je to v noci. Kvůli výkřikům umírajících a dalším děsivým zvukům nemůžeme spát. Měli bychom utéct, ale nemáme kam. Náš konec se blíží. Bojím se, že skončíme jako Bakerovi. Takový krutý osud pro svou maličkou Lily nechci. Zatímco manžel zabarikádoval vchod, já uvařila čaj dle receptu mé babičky. Lily vypila svou dávku a šla do postele. Byl už také přivírá víčka. Je čas, abych se k ním přidala. Dobrou noc, Oakmonte. Takže frajerka to trošku přehnala s dávkováním, chápeme. Bedínku beru. A máme nový poznatky samozřejmě, 3 dopisy a dovednostní bodíček, který dáme. Nevím kam. Všechno důležitý už mám, jako lidožraví úhoři, pobyt pod vodou, pěsti nepotřebuju v žádném případě. Tady máme komplet všechno, což bych doporučoval vylepšit jako první. Hlavně ty expy, potom dvojnásobné odměny a pak je skvělá věc tady to, když šetříte tu munici a tak dále. Pak taky není na škodu dostat se rychle sem, kdy dostanete do brokovnice do zásobníku 4 broky a jste vysmátý a pak ten zbytek už tak nějak doklepávat, no, záleží na vás, jak se vám to hodí. Já popravdě nevím kam, asi možná na ty pasti, že znehybní nepřítele, sice nepoužívám, ale proč by ne. Každopádně, další barák je hotovej. Padáme odtud. Odznačíme ho a zbývají nám už jenom 2. Jeden je v zóně. To bude docela sranda. A další je kousíček nad přístavem. Tudíž. Kam teď? Já jsem zrovna v takovém bodě, kdy nejsou blízko skoro žádnému fast travelu. Jo, jednomu jo, ale že by mi to nějak dvakrát extra pomohlo. Ale každých pár kroků je dobrých. Proč by ne? Tak, bouda se blíží. Někde vpravo. A půjdeme teďka do týhle barabizny. Jo takhle, ďáblův útes, sakra. Tak na to pozor, abych náhodou... To nevím, jestli jsem to nepohnojil. Aby se mi nespustila nějaká animačka, kterou nechci. Protože já vlastně mám jít do ďáblova útesu, až budu připravený. A já připravený rozhodně nejsu. No a víceméně byl bych, že jo, už mi zbývají jenom 2 dopisy a z toho asi dovednost nedám. 167 bodů lomeno 2000. Otázka je, kolik dostaneme za dokončení. No a teď bude ta pravá sranda. Jak jsme na tom vlastně s materiálem? Všude máme 25 krom korditů. A všechno naplno. To je jedině dobře. No jenže to je ta mrcha, která se oživí. Tak, už se neoživí. Pak tady máme žaludek. Mrtvej žaludek. Všechny vás tady sejmu lopatou, mrchy. To nebude drahý. V podstatě jenom 2 lékárny, zase něco do pušky a jsme vysmátí. Takže puška.
Když vybrakuju to auto, easy way. Náboj ráže 38. Nábojnice tam víc neunesu a ten barák by měl být někde. Vydá, dokonce tady. Ježišmarja. Žaludky. Tak, celkem dobře se jim vyhýbám. A je to. Máme vyřešeno, akorát potřebuju nějaký lékárny, no. Plus samozřejmě kordit, abych mohl dokraftit pušku. Nádhera. Teď nevím, jestli jsem udělal dvě zdarma nebo tři zdarma, ale... Puška je naplno. Akorát kordit je na tom hodně špatně. Tak, vidím, že do suterénu můžem, což je fajn, kvůli tomu, že můžu vybrakovat nějaký... Můžu vybrakovat nějaký blbůstky. Nevidím, že by se mi tady... vlnil obraz, tudíž žádná tajná schovka tu není. Jdeme do druhého patra téhle továrny, která je jak přes kopírák s těma ostatníma. Super. Takže, lékárna a dopis. Kde pak jsi schovanej? Tak, teďka jsou zmatený. Jsem tu správně. Měl bych tu být správně. Ale dopis... nějako nevidím. A já teď doufám, že tady nebylo nějaký vlnění někde. Počkej. Je to v pořádku? Nebo je to jiný barák? Severní část čtvrti na ulici Rohu. Není možný, že by tady byly dva baráky. V jednom dopis a v druhém já nevím co. To bude tady. Určitě někde tady. Musím hledat vlnění. Malinku. A nic? No tak jako... To si ze mě děláš. Vracím se tedy do podzemí. Jestli se náhodou dopis neválí. Aha, už. Kde to je? No jo. Já to věděl, že to tady někde bude. Deník Obeda Marshe, 21. března 1856, Nový Jižní Vel. Z toho dne jsme dopluli do blízkosti Balomovy pyramidy. Obří skáličnící z moře do výšky jářku 600 metrů. Vzduch v jejím okolí je otrávený a na vrchol monolitu oko téměř nedohlédne. Úlovky jsou zde ovšem skvělé a zajistili nám další zlato. Musel jsem jim dát dvě otrokyně, které jsme zakoupili na Sumatře. Ty ubožačky byly strachy bez sebe, když je uviděli. Raději na to nemyslet. Zakotvili jsme u ostrova Lorda Howe vzdáleném několik námořních mil, kde jsme doplnili pitnou vodu a ovoce. Člun Hetty jsme spustili na moře v 8:15 dopoledne. Když jsme zde byli v roce 1847 naposled, žili tu jen tři osadníci a jejich maorské ženy. Tentokrát už byly naživu pouze ženy, které se však nepoznání změnily. Byly potetované, oči měly podlité krví a po celém táboře měly rozvěšené mršiny zvířat. Sami spali na zemi vedle mršin.
Byli jsme s nimi a tancovali. Jedna z žen hrála na flétnu, která vydávala prapodivný zvuk. Další z nich mě odvedla do své chatrče. Když jsem pod rouškou tmy plnil to, po čem tak dychtivě toužila, vešel dovnitř Matthews z pochodní. V ten okamžik jsem nad sebou spatřil tělo jejího mrtvého manžela, zaháknutého ke stropu. Kůži na obličeji měl vyschlou jako stoleté jablko. Zbývaly z něj už pomalu jen kosti a oblečení. Ústa měl otevřená do kořán v nekonečném výkřiku. Stále před sebou vidím jeho oči, jak na mě upřeně hledí. Čarodějnice se smála, až se zajíkala a zároveň si otírala vlhká stehna. Všechny zuby měla zbroušené do špičky jako vlčice či žralok. Utíkali jsme z toho prokletého místa, co nám nohy stačily, a na čarodějnice už ani nepohlédli. No dobrá. Tak jsme na to tady přece jenom kápli. A padáme fuč. Rád bych zebral ještě tuhle bednu, snad se tady nic nevynoří. Nope, je to v cajku. Ale získal jsem tam kordit. Ten je důležitý, protože teď hodně používám tu pušku armádní místo brokovnice. No. A zbývá nám už jenom... tady ten baráček. Tudíž, já bych se možná přece jenom vrátil. Vzal to přes tu zónu. Doprava. A jako ty potvory můžu skipnout. To není problém, že jo? Stejně tady není nic moc na loot. Ale lékárna. Tak jo, dobře. Aspoň ta. Normálně to tady prostě přelezu a zbohem. A i když se za mnou pustili, tak mají smůlu. No, město je slušně zatopený. A my to teďkon zhledáme barák na křižovatce. Tady to není ani jeden. A výborně, našli jsme. Náš poslední. Tak si připravíme armádní bouchačku. S největší pravděpodobností asi bude potřeba. Další kordit. Úžasné. A půjdu rovnou do druhého patra, do přízemí nepůjdu. To nemá ani smysl. Eka, ahoj tati. Když jsem se po krátkém zdřímnutí probudila, okno v zadní místnosti bylo rozbité a máma byla fuč. Půjdu ji hledat. Nemohla se dostat daleko. Až ji najdu, určitě mě poslechne. Když jí přinesu jídlo, občas se na mě tak zvláštně kouká, jako by si mne pamatovala. Někdy dokonce prostrčí ruku štěrbinou a sahá po mne. Já ale dělám, co jsi mi řekl. Stojím za bílou čárou a tácek s jídlem k ní posouvám klacíkem. V tu chvíli začíná plakat. Byla bych moc ráda, kdyby se zase uzdravila. Nedělej si starosti, tati. Najdu ji a přivedu zpátky. Mám tě ráda, Rachel. Případ uzavřený, 184 bodů, 1367 za kompletní dokončení a mám další bodíček dovednosti. Super. Dopisy z Oakmontu. Vyšetřovací spis, vedlejší případy, už tam vůbec nic nesvítí, máme tady prostě jenom cestu do hlubin. A já si teda vylepším tuhle past. Trhač nohou, to znamená zvýšení zranění o 100%. Takže teoreticky, kdybych teďka šel na nějakou mrchu a zkusil to jen tak hodit, tak ji to prostě totálně zpřeláme hnáty. A možná i ty velký, kdo ví. Nicméně, máme hotovo, jak říkám. A v příštím díle jdeme do velkého finále. Nevím, na jak dlouho to bude, samozřejmě to začátek toho případu, tudíž to zase budou možná takový 2 až 3 epizodky. Nicméně je to prostě už finálovej hlavní případ. Dobře, pro dnešek je to teda všecko, dámy a pánové, tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování The Sinking City se budu těšit. Čau.